Trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, per favore, no. Fajn, Skeleto! Allora, Střílej! traditori! Pojďte, někdo, musíme vyčistit ty balkony, vole! Zabijte vás pískem! Ustupuju! Přesunem se! Ke mně! Do prdele, pozor! Gesù! Ammazzasse, resta a fare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku! Chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. Kudy to nepůjde. Asi jsme našli. Máš granát, Skeleto! Bacha, hoď do toho odra granát! Muori! O, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebude. No, do prdele. Na schodku. Hele, makaroni! To je pro vás! Bez urážky. Ještě furt je to sranda? Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, Jdem hned za tebou! Ty! No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! ne, ale Tady je, tohle to chtěl vás zajímat. Stýle, co jsi tam dělal? Hej, víc střílej, min kece! Jak chceš, debile? Na tomhle balkóně to nebude. Bolez, vrátíme se dovnitř. Tak má kurva! Amo dei fascisti! Arrivano, amo dei fascisti! Per non sbagliare! Antoni! Per non sbagliare! Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Ma è davvero Don Calò? Cacetto, un congeco hanno samaritano come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calo, hlava Siciliánu.